napumpováš. Už nemůžu zvednout ruku, kamarádi. A jednou na zmáčinu. Ahoj, já zdravím u dalšího videa. Dnešní video bude další trénink tady Olympia Fitnessu v Opatově, zase s Tomášem Burešem. A dneska bych si chtěl dát kozy, uvidíme, jestli to vyjde, kozy, triceps, biceps, nějakou takovou kombinaci. A já vás nebudu zdržovat a rovnou jdeme na to. Nějaký silný. Abyste věřili, že jsem byl s Tomášem Lukášem v posilovně. Poprvý a naposled, viď? To je ten Jarda, který sliboval, že bude chodit cvičit. Vlastně ho tady vidím prvně v posilovně. Jsem pořádný v posilovně, pořádný v fitnessu. Ale myslím si, Jardo, že to je pro tebe premiéra. A konec. Klasicky nahoru a pak budeš víc brzdy dolů, jo? 3-4 vteřinky. No trošičku pomalej stejně nahoru. Teda, no pardon, do negativní fázy. A teď trošku rychlejc, jo? A pomalej to dolů. A hodně kontrakce nahoře, to pomalej to dolů. Pomalinku a bum. A ještě jednou. Je to tam, jo? Dvě kontrakce nahoře a pomalinku, jo. Pomalinku. A ještě více do toho dostat. Tak, níž to je ono. Hrdy ty prsa před sebou. Pořádně musíme cítit, to je ono. Jdem, a Vojtu. Pojď, naruj to tam, to je ono. A zmáčkuj to, super, ještě pojď. Pojď, níž pojď, jdeme, hop. Pojď, jdeme. Ještě Jdem, pomalinku dolů, pomalinku. A jdem, hop. Pojď. A jdem, naruj to. Sám, ještě pojď. Jdeme, hop. Jdem,
Pojď níž, ať se to protáhne. Jde. Hop. Pojď. A ještě. Jdeme. Hop. To já vám pořád, že pomalý budou. Seď. Lidi. Aby toho nebylo málo, musíme to dojet. Jo. A stejně ten pohyb si jenom nohou, jo, pojď. Tak, a zmáčí ale ty prsa tam, zmáčí. To je, odpilej. Tak, to je ono, ještě lepší. Super, jdem. Můžeš teď trochu zrychlit, jo? A domáčí. Pojď, a teď jdem nahoru. A dorvi je tam. Dorvi, pořádnou kontrakci. Ještě to, lepší lopy. Ještě jednou. Nádej. Super. Už jsou tvrdí jak beton. Tak, to se tady. Jdem sám, jo, na kvíči nevost. Trošku to srovnej, trošku vejš to pust na ty prsa, tak to je ono. A nemusíme s tou stopkou, jo? Pojď půjdem dolů, jenom se dotkni a jdeme nahoru. Pojď, Jirvi. Jdeme, nevadí. Pojď. Ještě. Hop. A ještě jednu, pojď vejš. Pojď. Těžký. A teď šup ke klíční kosti, jo? A půjdeme bez té stopky, jenom pojď klasicky. Hop, tam. A zadní ty prsa. Zadní, kontrakce. Na to, to je ono. Ještě dvě, pojď. Hop. A jednu a pojď až nahoru. Už je to se cítit, ty prostě. Jsem vždycky vesmíraj. Tak, jdeme, bum, pojď. A pojď už, hop. Jdeme. A jo. Super, pojď. Jdem. A mysli na ten hrůz, pojď ještě, dáme dvě, pojď, bum, a ještě jednu, jdeme, pojď. Vždycky funguje, pak se to vypne, už to dáme. Pojď, bum, to je ono, a kontrakce tam, nervy, tak, to je ono. Ještě tam jižní máme dvě. Pojď. A zmáč. A ještě jednu a nech tu hlavu do mě nechý. Stejně jí otočí, jo. Tak jdem. Pojď. A úplně stejně jak tuhle. Odbouchej to prostě. Jdem. Bum. To je ono. Necpej tam ramena, hrudník a tam. To je ono. A bouchej. Super. Jdem. Ještě pojď. Hop. Jdeme dvě. Pojď. A nahrý tam sám. Co zlepšil? No a hlava tam, na sebe byla, mám to natočený. Další stanoviště, další mučírna.
chci. Tak posunce ten, ne? Okay. Jo. A trošku to zkrátím na ten pohyb směrem nahoru, jo? Nebudeš do proplej rukou, lepší loku, tak do strany, tak. Tak se to dostane. Tak a mačkej mi to, mačkej ty se. To je ono, zmáčíme na kontrakci pořádně. Pořádně. Pojď, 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 zmáčíme. Ještě lepší. Tak. A dvě? Jedna, pojď ještě jednu a pojď venčí. Tři? Jo. A myslí na to, hodně před sebou. A ty to sám mačkne. Kontrakce, pořádně. Za dvě. Jdeme. Za dvě. Lepší to bude, pojď. Nežvěj to, tahaj. A za dvě pusy. Jdu pusy. Mačkej před sebou. Ještě čtyři budou. Jedna. Za dvě. A pojď pořádně, na dvě tam. A ještě jednu. Pojď. Necpi tam ramena, hrudníkem jdeme, pomůžu ti. Tak a ještě, hop, a ještě po dvě. Jedna, a ještě jednu a nacpi tam. Nesedej si jako pokud, tak. Nacpi ten hrudník před sebou, mají ho před sebou. A zmáčky, pořádně. Pořádně zmáčím, musíš tam teď hlavou chytit, pohyb. A jo, ještě. Jdeme. Ještě pohyb. A dvě. Pojď. Ještě jdeme. Pojď. A vymačkej to, je poslední. Hop. A ještě pojď. A jednu. Super. Hrně ještě co, to je ono. Nespěj, pořádně zmáčkej. Ještě, zmáčkej. Ještě. Ještě dvě, jedna ještě. Zůstaň sedět.
A budeš je mačka, úplně, budeš dělat takové nějaké kvalitá. Nebo jedeš tak, ale budeš tak. Jako kdyby si chtěl lokty dát k sobě. Tak, úplně. Úplně tak. To je. Ať to bolí. A nešvihej. Lokty k sobě. Rovný ruce. Ještě. Rovný ruce. A dvě. Cítil jsi to? Dobrý, v pohodě, já to lídám. No, ty domáčka ještě úplně... Vící otoč, nechoď tak vysoko, ne, nedělej tohle. Jenom jí otoč ven, ten loket zůstane v rádu. A otoč ten malíček, tak pořádně zavřeš ten druhý. Tak, jít do otoč, jít. Jsem levák. Super. Ruce v jednom ohni. Napumpováš. Jdeme, hop, pojď, bum, ještě, poslední, pojď, otočí, jdeme. Kamarádi, to je trénink, to bych potřeboval v Plzni a každý den a bič nad sebou pořádný, by to stálo za to. Uděláme šestku a pořádně uděláme. Tohle bylo maximum, to už úplně stuhlo. Už nemůžu zvednout ruku, kamarádi. Tak, hele. Zase do kůlky? Tak, do čtvrtky. A už to znám. Já jsem vyzkoušel spadat na hodně. Jako takhle dvakrát zapíš, jo? A zapíš na hodně. To je ono. Zadíš tam. A zapíš. Malonkovéč, ty první. Tak. Jdeme, hop.
A brzdí jdu, brzdí. Jedna. A ještě jednu. A zatím. Betonový kozy začíná mít betonový i biceps. Ještě se vrhneme na ten triceps. Tak to už nebudu moc cítit. To už nepůjde. Ty bys jsi dal trénink, pořád musíš jít domů. Malou hodnici, jo? Zhruba ještě. Lehce pod půlkou. A zatni to. Super. Ještě nema. Pojď. Bum. Pomalu brzdí a ještě jednou. Zahý. Tak jo, tak jedeme. No. Super. Hop. Brzdí, ještě. Vždycky bám mít bílý boty. Jestli máš jen do fitka, tak to chápu. Tak to si borec. To slepeš jen do auta. Na šlapu. Jo. Pojď, dáme klasickou sérii jednu, jo? Bez no. Stoučky. Hop. A jdem. Brzdí, hop. Jdem. Ještě, vyšvejte. Pojď. Pojď. Ještě dvě. Brzdí ruch. Bum. A jednu. Tak jdeme. Tak zastav tam hře. Mám to se narovnej. Čtyři ručníky, aby mě to netlačilo, a pič dostat. A pantofle. Přimastil jsem si to na dřepy. Pičí, to se jedná robit.
ještě, jo? Tak hele, půjdem 50, no, 50 opakování. Ne, na nic nemyslí, prostě to odmoukej, 50 opakování. Ten 50, to dáš jak mamu, já jezdím z toho. Jako to byl jsem typu, taky rád z toho. Doufám, že budete spokojení. Máte zase celý trénink, full trénink. Já už bych se teď taky asi nevytáhl, ale s těma rozsekanýma rukama. Kulturistika je o tom prostě, jak to vypadá na pódiu. Jasný. To není o tom, jestli se přitáhne čtyřikrát na hrazdě, nebo dáš 200 mrtvej tak. To je to, ať jezdějí lifteři. Prostě ty chceš co nejlíp vypadat na pódiu a jak se k tomu dopracuješ, je v podstatě tvoje věc. Jo. A jestliže nezvedneš na bench 100 kg a nepřitáhneš se na hrazdě, ano a co? Tak jako, každý má ty tréninkové metody nějaký jiný. A kulturistika je o tom, jak to vypadá na pódiu. Hm. Tak to je úplně jednoduché. A na každýho funguje něco jinak. Přesně. Někdo je silovej, ty do toho jde. Já jsem taky zvedl, to je strašný. Penče jsem jezdil 260-300 jsem řekl. A co? Dneska s tím necvičím, mám daleko víc valů. Co ty tricepsy všechno dostali, jako, tak to je super, ono u těch prsou pracují, tak asi jen miliardu opakování. To nádhera, tyve, já jsem tak spokojený. Jsou nejlepší tréninky, co jsem kdy zažil. No, děkuju. Přijďte tady za Tomášem do Olympia Fitnessu. Ale hlubno tam. Ještě.
který si přečteš někde časopise nebo kdekoliv, tak nefungují na každý. Každý má trošku jinou páku, takovýhle, někdo se ti nesloží vůbec do dřepu, protože je dlouhé a prostě ty páky jsou jiný. Plejtka no, a tak dále. No, spousta lidí to sám zná, že když trénuješ lidi, jak je to s některýma lidma těžký, na nějaký cviky, více kloubový třeba, nebo co je hrozně zvláštní, spousta lidí neudělá dobře upažování. Jo, různě to cpou, zkracujou, různě ošizujou a udělat to pořádně. Není to úplně jednoduchý. Tak kamarádi, trénink máme za sebou, prsa, tricepsy, bicepsy napumpovaný. Doufám, že se nám dnešní trénink líbil a dnešní video, pokud ano, hoďte palec nahoru. No a já se těším na vás zase příště. Ahoj.